Čau lidi, já vítám od dnešního vlogu, já jsem youtuber Max a dneska tu máme první den v Dubaji. Takže dneska budeme spíš takhle jako v hotelu. Mám tady kartu, takže můžeme jít na pokoj. Tak jsem tady. Takže tady máme náš pokoj. Máme tady trochu bordel. Tady máme venek. Je tady takový specifický otvírání. A ty dveře jsou strašně těžké. A takhle to vypadá. Je tu nějakých 20 něco stupňů, takže krásná teplota. Jsme v 8. patře. Už naštěstí mi nespadl ten mobil. Takže takhle vypadá náš pokoj. Ještě vám ho ukážu. Tady máme televizi. Musím ještě dát kartu vlastně. Jsem na to zapomněl. Takhle vypadá naše koupelna. Tady je náš záchod. Tady máme takhle, ahoj. Takže tohle byla prohlídka pokoje a já se vám ozvu, až budeme venku. Takže teďka uvidíte pár záběrů z natáčení, jak jsem točil letadla, jak vzlítaly, protože máme blízko letiště k hotelu. A na konci ty poslední 3 záběry, tak ty budou úplně nejunikátnější, tak si na ně počkejte.
byli natáčet letadla, ty záběry jste teďka viděli. A my teďka jdeme na večeři a až budeme na večeři, tak se vám ozvu, jo? Takže lidi, takhle vypadá tak, prostě lobby takhle vypadá, taková. No a teďka jdeme do restaurace na večeři. Takhle tady vypadá taková recepce, tady máme vánoční ozdoby. A až budeme teda v té jídelně, tak se vám ozvu. Takže lidi, už jsme tady a až se usadíme, tak vám ukážu, co jsme si dali. Takže lidi, už jsme si dali večeři, k tomu jsme si dali vodu. Možná si potom dám džus, takže to je asi takhle zatím všechno. Takže lidi, ten dnešní den se toho tolik nestalo, my už jsme na pokoji. Teďka ještě asi budu stříhat právě to video a já už půjdu teda spát, tak za chvíli potom, až to doedituju tohle video, co teď vidíte. Takže pokud se vám tenhle vlog líbil, tak určitě dejte like, zapíkněte ho, určitě dejte odběr a zacinkejte se zvonečkem a u dalšího videa čau, loučí se YouTuber Max.